Dobrý den, vážení kolegové. Jsme zubní lékaři a zakladatelé společnosti Smile Centrum a Family Dental Care. V tomto videu vám chceme představit zajímavou pracovní příležitost do naše skupiny zubních ordinací Smile Centrum a Family Dental Care. Hledáme nové kolegy na pozici zubního lékaře. Vzhledem k tomu, že jsme zubní lékaři, tak rozumíme vašim potřebám. Nabízíme moderně vybavené ordinace na standardní platové ohodnocení, skvělou dopravní dostupnost a opravdu šikovný a výborný kolektiv. Navíc služby naše digitální laboratoře a kromě recepce i služby call centra a produktového manažera. Nikde v tom nebudete sami. Začínajícím zubním lékařům nabízíme zaškolení pod vedením zkušeného lékaře. Pokud máte zájem stát se součástí našeho týmu, zasílejte své životopisy na e-mail smilecentrum.cz@gmail.com. Těšíme se na vaše životopisy a spolupráci. Brzy neviděnou ve Smile Centru!